No a je to tady. Přicházím ke sluneční bráně. Jo. No, tak pojďte se mnou. Na chvíli. Snad tím projdu. Hele. Možná tím projdu. Tak jsem se nezahak. Tak, on mi upad foťák, tak já jsem se musel sehnout. Hele, tak pojďte se mnou. Když už jsem sem došel, tak to aspoň něco máte. Tak tady je. A zadní cestou to projde. Tak se mějte krásně.